Co všechno v dnešním díle uvidíte? 4, 5, 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, to je 13, si poberu, to je 14. Si poberu ty schody. To je... Trošku na tuhle stranu takhle, že by byla půlka, ale se to nechce počítat. Jo, to je zhruba polovina, káž? No, je to. Mám 48 schodů. Jo? Doufám, že to vystačí. Nazdar, zdar, zlí, jsem LennyGames.cz a je tu se mnou Michal. Ahoj, ahoj. A vítáme vás u dalšího dílu z naší survival série. Dneska je 11.8. neboli čtvrtek. Srpna. No, 10:30 dopoledne a s Lennym už tady asi 2 hodinky hrajeme. Na Skypeu mám 1:53, že voláme, takže vám ukážeme, co jsme udělali. Je toho celkem dost, takže první věc, to si už asi tady všimli, že tady je tady to posazení a Lennyho napadlo, že bychom tady mohli pokaždý začínat video. Původně ano. Tady byly dvě, tam vidíte ještě trávu, ale nakonec to oni představil takhle na jedno. Takže ty stopky běží a můžeme jít ukázat tu asi největší změnu, co jsme tady nahráli. Co nám, jo, zabralo co nám zabralo většinu toho času, to tady už jsme dneska. Tak můžem. Tak jo. Možná už někteří z vás tuší, co by to mohlo být. A já to už asi můžu říct, vy to stejně za chvilku uvidíte. Ano, dodělali jsme, nadizajnovali a kompletně zasázeli naší wheat farmu. A já mám teďka pěkně 100 FPSek. Čili vám ukážeme, jak to vypadá. Půjdu zase takhle směrem dolů, aby to nebylo hnedka vidět. Dáme tu chodbu už vidět, co znamená. Přešel jsi to. Já taky na to koukám. Tak tady už vidíte nějakou první změnu a můžu ukázat? No. Tada! Už jenom nešlo. Takže takhle to vypadá, takhle jsme to nadizajnovali. Tyhle ty stoupy jsou tady jenom z tohohle důvodu, protože tady vždycky, teďka nevím, který poličko to bylo, myslím, že to bylo nějak uprostřed, to vždycky vyskakovalo. Tam byl jenom statek světa, že byl jsem ještě takhle udělal jeden ghoststone a tady víte, že jsou páčky, každá páčka ovládá svoji stranu. Nic tu není, já jsem to vybral a Lenny, můžeš ukázat, kolik toho sklidíme. No, tak začneme asi obilím, tak můžete se dívat tam. Pusta. Tak jo. Zapojili jsme to kompletně. Byly to trošku problémy, jelikož nám tam často na nás utekla voda, že nám to pokaždý spláchlo. Tyva, trošku se mi to tam bukuje, jak to teče. Tak, ale víte, už nám to hezky padá do hopru. Tady se tam něco občas vybukne, takže se musí takhle proběhnout. Tady se vybuknu, tak semínek, tak já to tam hodím zpátky. Tak. Můžeš to zastavit, bo už nic nevidím. Myslíš? Ještě toto. Už já, nic. To sebral. Tak je to zastavím. A můžem se podívám? A můžeme se dívat do truhly. Aha. Jak se to za chvíli naplní. Takže tady je tak. Takže vidíte, jak se tady plní. Je to prostě na přeskáčku, jak to do toho napadlo, tak se to prostě plní. Vidíte, tady to je prostě na přeskáčku, ty víte, tady teďka probíhají semínka. Tu třeba je plný ten hopr. Ukaž. No, a tady jsou to na druhé straně jenom mrkla, to jsou jenom mrkla. No, a to je ten stejný způsob. Jo, pustíte a voda teče. Já jsem postavit třeba sem teda, no. Jo, to je mrkví, to je mrkví. Kolik myslíš, že to tak bude? Co, Lenny? Nevím. Tady hodně ten půstek, co by spadlo, tak už je v tom. Je, tam se bugl ještě jeden ten. A tam se nic nebuglo na druhé straně? Ne. Ne, dobré, tak to prostě hodil do hopru. OK. Já se to může zase zastavit, už nic nevidím. Tak to lidi pustíš? Tak, tady už se to plní a tady až? Je... No? 53 mrkví a přibývá, tady je jedna. Tady je tež jedna, sakra to jde. Aha, tady je třeba staka jedna. Tady jsou tyhle skoro 3 staky. A stojí to. No, takže to, tady ten je prázdný. No, čili... To je naše farma. Takhle to funguje, no, tak... Zasázíme zase za kamerou, ne? Jo. Tak, čili tady vidíte, že už je víc jak staka půl, skoro 2, furt se tam plní, tady... Já se jdu podívat na naši druhou farmu, na jak to tam vypadá. Už tu nějakou dobu hrajem. Uh-huh. Kolik? Skoro 4. Kaž? No, pěkný.
Kolik tam bylo včera? Nějak skoro 3? No, 3,5. No, takže zase... Ne, no to tam moc nenapadalo, to je jedno. Nebo 4? Ne. No, co? Nevím, kolik tam bylo. Tady sklad už znáte, já zase... Akorát, že je trošku... Předělaný? Předělaný? A nevím, proč máme 3, na 4, 8, 12 čestek koblu jenom. Zatím, kolikrát budeme branchminovat? Má to bude koblu? Tak, a tu máme prostě, tady, já to převedu, tady máme prostě vzácné železo, zlato, aha. Tady máme na diamanty, redstony, aha. Tady máme redstone, až moc, tu máme uhlí a železo, takhle ingoty. Ja. Tady máme prostě stony, 1/8 bloky, aha. Trávník, barviva, nedrmoby, tropy, jídlo, na poušny, bordel, z mobu, výrobky dřevěné, led, sníh, kytky, prostě kytičky a taky ty blbosti, no, když už se nevyšel doprostřed. Nedrrek, nedrrek, no. Glowstone, prostě sazenice stromu a tam máme sazenice. Přirodiny, no. Tu máme sklon a sandstone, písek a barevné skla, aha. Listy, vlna, dřevo. Tady máme klej, bo jsme našli, v minulém díle jsme našli mesabajom. Určitě jste viděli už, ty od té doby, co koukáte na tohle, kobo. A glowstone. Glowstone. To pěkný mi to ukázal. Tady máme na enderperly a tedy. Jo, a už budeme, že plánujeme end farmu, takže já jsem schválně ještě pár jednou do té víc farmy, kolik tam to už je. Takže... Se pojďme na druhou stranu. No, ty od těch bramborů už tady celkem dost, teďka padají semínka. Už tu padá asi 700. Zhruba. Piko, kolik to ještě? Tady je jedna. A tady ještě stáhnu, no tak krásno, tady to je úplně na pohodu. Těch mrkví je fakt hodně, tyjo, tady je 26 ještě. Ono to ještě není plát. Kde? Ono to furt jede, jo. No to taky ne, no, teďka plavně už dojede semínka, si myslím. Tady je prázdno už, no. Jasně, tady to je prázdný, čiže to jsou úplně poslední brambory. Jinak, co jsme tady ještě změnili, tak to je asi toto. Design. To tam, a to samé i tam. A ty schody. Takže doufám, že se nám takhle ta víc farma líbí. Pravděpodobně nám to takhle už ta velikost, jak vidíte podle sklizně, že nám to už asi bude stačit, čili to nějak asi rozšiřovat nebudeme, ale domluvili jsme se, že možná, až by nám později došel tady prostor v trhlině, že už by nebyly žádné možnosti kam kopat chodby, takže tady tu chodbu ještě potom prodloužíme a budeme kopat sem dozadu. No a možná by to i navazovalo na hrad, to se uvidí. To se potom uvidí, až bude stát. No hrad. A tady, jestli se ptáte, co to je, dole. Tam. Tak to je to vztah branchminu, tam se nic nezměnilo, to už tam jste viděli. Tam se zahází prostě trávníkem, aha, to znáte. Do nějaký úrovně, no. Aby to nebylo vidět. Tak, čili teda si můžeme jít stavět, ne? 10 minut jsme teďka ukazovali, co jsme nahráli, tak... Můžeme stavět. Ty poty, to nevím, jestli tady už bylo minulý díl, tak jsem... Zakomněl jsem tady, že tady udělal poty, no. Tu máme pár knížek, to už více, lapis... Myslím, že žádný nepřibyly knížky. Ne. Já mám jednu bramboru, tak já to dám tady. OK. Jednou jdem se vyspat? Jo, já se jenom podívám. 29 obsidian, člověče. Máme 29? Paráda. Paráda, na další ty. Portály. Mesa biome, spikes. Taiga. Ale ty mega taky bych udělal. Plus popřípadně ještě ten Roofed Forest, Birch Forest. Jo. Máme to hodně. Tak asi bych to udělal zase, kombinoval cobblestone. A dřevo surový. Surový dřevo, Jedno. Takže jdeme nakopat. Jo, jdeme nakopat, protože něco se tu ještě změnilo. Půjdeme po naší cestičce. Co tam změnilo? Ať jsme. Je jasně, už něco se změnilo. No tak. Konečně jsem splnil už slib, který jsem říkal hrozně dlouho. A trošku zabugneme server, tak dejme na ten největší strom, co tu je. No a... Pojď sem. Já nevím, jestli to bude fungovat, to ještě netestoval. Jak dobře funguje to. Ale ne všechno. Ale těší se to lepší. Čekej. Jdem kopat. OK. Kále dobře, jak aspoň nám to ušetřilo ten kmen, no. Jdeš nahoru, tam skopat ze zhora? Až dokopu normálně stromy. Takže já jsem teda čekal, že to spadne všechno, tyjo, mě zajímá, jak to mám tam nastavit. Takže budu se pát nějaký tutoriál, jak to nastavovat, ten tree capitator.
Jak ho mám nastavit, aby to fungovalo? Tak jak chci. No i takhle, tak nám to ušetřilo práci. Nemusíme kopat aspoň ten kmen. No. Ty kopeš ten velký? Aha. Dobré, já tu kopu tu, ty malé. Já už se spíš aspoň o to pokouším teda. Já jdu nahoru a budu to kopat ze shora. To je lepší. To se líp kope tady to dřevo. Takhle. Jinak, Leny něco teďka testoval za kamerou, ale to nevím, uvidíte, protože já jsem si zálohoval server, pak jsem tu zálohu obnovil. No, takže... No, jsme nevěděli, co to s tím zrobí. No, tak jsem si to pro jistotu zálohoval, aby jsme o ten svět nepřišli, přece jenom nerad bych začínal od začátku, když tady máme tolik toho postaveného. A co to bylo, Leny? Byl to jeden takový, no, jeden. Více takových command bloků, co bychom chtěli tady používat, je to třeba zná lampu, stany a td. A ještě jsme chtěli použít druhý command, který trošku nešel, nevíme proč, ale... Za kamerou zjistíme. Za kamerou zjistíme a to bylo na prostě televize a takové ty blbosti. Víme, že to je středověk, ale jako jsou to středověké stavby, není to středověk. Takže můžeme tu mít televize. A navíc ve středověku taky měly lampy. No. A je... A i taky, jsou tam i takové fajné sedačky a tedy. Takže bychom se vás chtěli zeptat, jestli byste nám to povolili, aby jsme to tady používali, a pokud ano, tak... Tak to budeme používat. Přesně. To se nemohl vymáčknout. Tak. Čili za chvilku ten strom asi budu mít. To tak vypadá. Až. Že tady možná něco? Ne, tak už by teoreticky nic být neměl, skupeš prostě to dřevěný sloup. Já už jsem se lebo upadá pomalu. Ale tady ještě dřevo jedno. No tady ho ještě víc koukám. Tak. Já to mezi tím zasadím, to já co taky mám 5 saplingů. Vždycky sázím všechny. Tak. Kolik máš dřeva? Já skoro 400 taky. Jo, to se to těží, co? Jo. Mám já mám 30, tři. Takže máme zase hodně, hodně dřeva. Víš, to by mě potom zajímalo? No. Tý megatize toho vyzkoušet. Ne. To by teoreticky mělo spadnout všechno, ne? Tam to je jenom jeden bok. Počkej, co tohle to? To se těží nebude? Těž. Já už mám... Já jsem mě tady netěžil, teďka jsi na řadě ty. Já už mám jenom trošku sekírky, takže... Já taky. Já zkusím tady dotěžit, co půjde. A víš, toho se stěžíme někdy jindy tyhle ty lavicující stromy. Jinak pod předposledním dílem Survivalu a i Hexitu, co jsem vydal včera ten druhý díl, když jsme byli v tom hradu, tak se tam byly nějaký komentáře, i na Facebooku jsem měl nějaký komentáře a zprávy, jestli přibíráme do týmu, tak v nejbližší době očekávejte informačku, kde to zkusíme objasnit, na tím to ještě musíme pořádně vymyslet, jak to bude. Pak o tom natočíme informačku, tady se nebojte. To, že jsem na ty komentáře neodpověděl zatím jednoznačně, neznamená, že co tady může třeba stát? Je. Co je? Tak, ale snažím se někde vyskakat. Kam? Na strom. Aha. No tak já už mám plno, že? To potom když tak mimo kameru vystěžit. Jasně. Ale třeba ty stromy, co jsou v Exitu a tam mít rekapitátor, tak tu mě zabuguješ server úplně totálně. Myslíš ty vysoký úplně? Jo, ty mega. Proč? No protože to máš 4x2x2, no. A to je do výšky aspoň tak minimálně 80 bloků nahoru, to je. No dobře, tak a to taky záleží, kolik máš prostě nastavený RAM. Nevím, jestli by 4 GB, co mám já, stačili. Co myslíš, stačilo by to? 4 nevím. 4 GB. Nevím. To by to vždycky možná mohlo stačit, tak nevím. Málo. Vůbec nevím. Tak to někdy zkoušíme. Chceš pro to zkusit? No, tak prostě spadne server, no. Co se stane? No. Tyjo, tam ještě zůstalo dřevo nahoře. Tak to tady má opadat, že jo? No tyhle těch saplingů je. Hej, my tenhle se nazvětšujeme normálně, on bude větší než byl. Já si vezmu kousek hlíny. Kousek hlíny, co to je? Tak,
Jo, tady to skopnu, tohle jedno dřevo. Tak, už by to mělo všechno opadat, jo. A jak skopnu to na ten stranu, to jsem docela zvědavý, ten by to vždycky mohl spadnout. Tak. Kaš, no. Sakra. Se nepovedlo, ten má taky tyhle ty blbý větve. A já musím přijít na to, jak udělat, aby se spadaly tyhle ty větve. To je konec jinak. Tak. Já se vracím zpátky, mám 59 dřeva. Tak hnedka ti ho dám, tak kde pak budeš ty baráčky postavit? Já jdu za tebou, už fádím. Tak já už jsem tady, takže... Klidím ty jabka, přece jenom jídlo se hodí. Mám dva jabka. Mám čtyři, takže... Já tady dokonce taky jedna brambora ještě, no. No to jsem, myslím, uklízel. No, to potom. Tak asi bych postavil... Tak počkej, já ti hodím to dřevo. Tak, abychom pracovali dva na dvou domkách, no. Prostě jenom je klasicky takový, aby nějak vypadal. Jako to, ve kterým bydlíme. Jo, tak já ti prostě hodím půlku surovin. OK. Tak, a ještě tak, a nějaký kobl, tak. Jo, toho je. Jeden asi uděláme tady. Aha. A druhý bych udělal někde tady. Tady? Jo, někde prostě tady. Tady takhle, to je přesně naproti dáme té cestě, ne? Potom jenom uděláme další křižovatku. No, tak jo. Tak jo, tak. Stavím. Tak to tam je. Budeme držet ten stejný lidza, nebo můžu udělat trošku jiný? Nějaký jiný, ale prostě ať je to prostě domek. Na styl. Na starý styl. Rozumím. Tak já si udělám. Počkej, já si někdy vytečím rohy, takže tak. Asi udělám. Trošku větší domek. Tam bych udělal tak. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Takže to udělám tak. Tak musím trošku kopat, takže... Říká, aby to vlastně nevyšlo takhle blbě, takže... Já si musím udělat sekírku. Já mám zbytek, takže jestli chceš, tak ti můžu dát klidně. Ale je červená už. Mám tam posledních 13. Tak já ti udělám taky. Jo, dík. Styky asi nemáme. Neduším. Tak. Tak. Jo. A potom ještě tady takhle někde ten roh musím udělat. To bych udělal klidně tady. A? Já počkej, tady jak je ta cesta, čili to musí být. Tady. Jo, díky. Ty děláš takový velký barák. No tak, ať to není všechno jenom obdélníky, tak... Ty jsi zebral můj nápas. Jak tvůj nápad? Já jsem to teď chtěl postavit. Tak postav nějaký jiný tvar třeba. Tady vidíš, jaký mám já, tak zkus nějaký jiný vymyslet. Víš, všechno nemusí být jenom obrelníky. Teďka tady mám jednokrát obrelník, tak teďka můžeme udělat třeba nějaký šiškojt. Tři? Teďka musím vůbec vytyčit, jak to bude. Ach jo. Jasně, že to je. A mezi to bych dal dřevo nebo kobl mám dát mezi to. Dřevo to se bojím, že mi nevystačí. Takže dáme toho takhle debilně. Já mám aspoň dva široký. Takhle. Ještě si nějak vytyčí tohleto. To tady nesedí, čili to musím malinko posunout a posunu to sem. Já potřebuji hlínu trošku. Mám 40. Chceš? Jo. Trošku tam budu muset zakomponentovat ten podlahu. Až pak nevychází. Tak. Uvidíme, jak to bude tvarově vypadat, to jsem docela zvědavý, co se, na to, že jsem to dělal z hlavy, teďka v rychlostce, tak jsem vůbec totiž nebyl připravený, jsem plánoval původně, že budeme dělat stáje, snovím, ale tak stáje ještě. To je zas velký projekt, potřebujeme si oddychnout hodně. Asi zajdu ještě pro hlínu. Tak. Tak. Jáš tohle, jo. Ty trče se mi tady docela ta opletou. Bečka, v tom případě ta tady taky bude dřevo. Kráš, jak to vypadá? No, ty takový zajímavý tvar, co?
Tak si udělám rovnou cestu k tomu. Tak, dobré, cesta hotová. Tu torči si jednu půjčím, tak. A dám ji třeba tady takhle sem. No a zůstaly mě dva kobly. Z toho staku, co jsi mi dal. Tak, budu třeba ty krásné dveře. Beno, nebudeme se vyspat nebo stavíme za tmy? Nemám se vyspat, já si potřebuji udělat dveře. Jaky? Jsi dělal dvoj v kodovi? Aha. Tak když tam je dvojitá cesta, tak... Jsem ale tady je pět dveří, kolik máš ty vchod? Já si budu mít dva. Tak tady máš dvě dveře. Jsou to klasický, jo, tady ty. Asi udělám také ty, jestli máme to dřevo. Které? To tmavé. Já budu mít tady ty, klasický, tak se bude to nikdy vyspat, ne? No prčic, no tak to zatím dám místo toho. Pak to vyměním. To byla rychlovka. Tak já si vezmu dvě dveří. Já jsem tě dával. Jo, já jsem je dával zpátky totiž. A, takže tak. Tak, tak, výborně, kliky jsou dobře, takže... Lidi by se mi tečil tady ty rohy, takže... Tak, už jsem ho mohl přehnat, ale chci. Jsem nějak omezený počtem pater? No zase to není jako roh, aleluja. To je třeba, může být třeba tří patrovi. To je moc velké. Proč? K čemu bys to dělal tři patrové? Takový větší. Když tady máme jednopatrový nebo dvoupatrový, tak... Počkej, ale ty stavíš něco na styl... Co? Jo, už to dělám. To by mohla být jako radnice. Tohle? No. No vidíš, tak... Tak to udělám aspoň pětipatrový tohleto. V tom případě. Minimálně. Co zas ne, tak můžu jo, žád... Víš, jak jsou vysoký radnice? Tady u nás to má 6 pater. No, ale neber to jak v realitě, jo. Proč ne? Tak říkal si trošku reálný středověk. Pochybuji, že ve středověku měli jednopatrovou radnici. Jako neříkám jednopatro třeba z 2-3 strop, jo, ale ne za 5 pater tak ok. Jako takhle. Tak ok, jak udělám 3 patrový. Jak bude vysoký vlastně patro, patro bych... A třeba bys mohl každé to patro, dívej se. No. Čekaj, já si tu postavím hlínu. Třeba tu by byl, jo. Že třeba by to začínalo tak, jo, druhé patro. A tady by byly takhle schody, prostě. Jasně, chápu. Tak, tak a tak by byly schody. Jo. A to další? Zase oblok. Zas bys udělal takhle. A zase schody. A zase schody dokola. Jasně, to, by, chápu. To bude vypadat dobře. Jo, tak mě na to, tak mě na to dřevo nechci postavit, mám aspoň nějakou předlohu. Počkej, jak jsi to udělal vysoký. Jo, ale abych to chtěl opatr obok vyšší, takže to jedno dřevo dole skopnu. Aha. Já jsem si to vlastně jenom uvědomil. To je jedno. Jo, mám hlínu nějakou. Tak. Každý patro aspoň 3, takže tak. Ještě nevím, jestli to je nějaký tvar radnice, ale OK. To ne. Tak. Takhle. Tak. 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 Víš, ale to s tou hlínou vypadá to zajímavé, vždycky ty pomocné bloky. Tak, teďka budu potřeba kobl. Potřebuji kobl. Potřebuji tu koblu celkem dost. Já si tež musím zajít. Tak, koblu máme hodně, takže já se tady vezmu takhle třeba... Kolik to je? Já se takhle vezmu třeba 6 taků. A ještě pro Lenyho zůstane víc než dost. Tak. Tak, to je to spojím. Dob. To je ale zase blbec, když se ti to skopne. Celé. To, no. Tak, to je zase nevýhoda toho. Hmm. Ale na to těžení stromu to je docela dobrý. Tak já jsem to tady, kde je nejvíc dřevo? Nevím. Asi v tom lejně nejvíc dřeva, takhle na, nad sebou.
Tyjo, mám zkoupnout jeden blok a spadne ti půlka maina. No. Ty krása. A ještě v ruce teda smazat ten vykapitátor z té sošky, Puggins. Ale to schválně zvědavé, kolik jeden řádek takhle spotřebuje kovu. Si schválně, už mám 21 a měl jsem 100. Tak. Když máme stopka, 24 minut, no, OK. Tak, to nějaký dřevo opracuju. Tak. Jo. Kolik to je? 1, 2, 3, 4, 7. Což je 3, což je tenhle blok a rovnou to je i tenhle blok. Teď jsem rád, že mi to vyšlo, to na to, že jsem to nepočítal. Sem dám tohle dřevo. Tak. No jo. Má to celkem zajímavé tím tvarem. Tak si můžu skopnout tu hlínu. Co tady kalany děláš? Přemýšlím. A čím? A když já přemýšlím, tak to je hrozné. Vyskos to. Přesně. Tak. Tak to si ještě skopnu o ten jeden zádek, tady potom bude hodně velká formace terénu, jo. Tak to skopnu rovnou celý. Tenhle ten kousek. Tady tady štve. Sedm, tak též, takže zase tady, jo, to mám úplně, mě to tady vychází jedna. Tak na. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, hej, to je to furt vychází, tyjo, to je dobrý. Tak, na to jsem to nepočítal, tyjo. No, tak to je sranda. Přemýšlím, jak udělat střechu. Střechu? Jak si myslíš materiál, nebo co myslíš, že střechou? No materiál, ale přemýšlím do tvaru jakého, víš jak. Tak už nemám, dáme do špičky, no tak, a máme plocho. Tak ne, tak jak chceš. Stává. Tak. Jo, teďka se mi nechci počítat tohle to, že... 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 16, tak a tady to nevychází. Druhá je. Tak. Prostředek je... Dejme tomu tohle tam bylo. No, tak tady to může být klidně takové dva boky, ale zase to vychází. Tak. Ještě mě přišla SMS, či já si ji přečtu. Přemýšlím, když to bude nad tím blokem. Tak by to eventuálně... No, nevím. Jej, nevím. Asi to ještě blok. Řeším. To bude tak. Dobrý, tak jsem zpátky. To bude tak, takže tím pádem... Potřebuju sklo, potřebuju celkem hodně skla. To bude ti... Máme ještě vůbec nějaký sklo? Jo. No. To bude tak. Tady to bude tak. No, uvidíme. Velký projekt, až moc velký projekt. Dobře písk, to. No. Senka, půjdu podívat, co tam vyvádíš. Kaš? Ty máš kukánko, je jiný tvar. No, co? Kolika patrový plánuješ? Ne, normálně jeden domek, ale s půdou. Jakože druhé patro by byla, bude půda. Je tak. Šikovný vany. Je to pěkný. Tak.
No, tak asi se vrhnu na to, na střechu. Ale přemýšlím, Já jestli pojedu to... postupně. Že bych tam zakomponoval tu. Co? Jaké schody? Cobble nebo stone brick? Do střechy? No. Já bych dal asi stone brickové. Ty jsme ještě nepoužil, myslím ani. A použil bych mezi to aj dřevo. A vlastně ti ten udělám radost. Co? Zůstalo nám posledních 5 tenkýho skla. Když seš bižírka, to se pozná hned. Jenom se dá přepálit, že myslím, že ani toho tlustýho moc už nemáme. Máme. Jo, kolik? Teď jsem předělal stack. Tlustýho? Jo. Tak a stejně tam ještě. Takhle třeba 3 taky písku přepálit. A tady železo konce. Ani nevím ze kdy. Tak jako dám třeba 3 taky písku přepálit ještě pro jistotu. A ty potřebuješ ještě sklo? No, ještě mě zbývají 2 patra, prosím tě, tady to je jenom jedno patro. A spotřeboval jsem asi 2 staky. Já ti můžu dát půl staku, jestli chceš. Čeho, ten kýho? No. No, to prostě dáš. Díky. Podlahu si nechám masáž na konec, takže já jdu teďka, no asi nahoru. Já další patro, načne od. Takže to Lenny říkal, že bude chtít obou takhle posunout, takže... Hop, dřevo, 1, 2, 3, 4. Tak. Je. Co pak? Tak. Takhle. 4. A mám tlustý sklo a to dám sem na dveře. Tak. Ale já si asi použiju stone brickové schody. 4, no. Byl to zajímavý projekt, ty oba dva. No. To mi povídej. Kde ještě vypalený kovo? No, tady toho je. To, ale šutru máme hodně, to jo, vím, že s tím spískem je docela už problém. Někdy zajdem mimo kameru. No někdy pomalu bude chtít teďka, až dotočíme. Možná. Že já tu z toho skla budu mít hodně docela velkou spotřebu. Když se musí patrhat, dělat sklo na tom, no. Počkej, tam, čekej, já se na tebe portnu a já ti tam ukážu počkej, něco. Počkej, no. Lenny Goro. Počkej, tak, a tu bych nome, tuto norma je takhle zaděla, jak to zaděláváš, tak. A je to zaděla. Počkej, teď já chci dát to dřevo tady na ty úrovně. To je si na ten bok teďka docela blbě. Rovna. No tak tam dej dřevo. No, tak. To samé na druhou stranu. Přesně, počkej, jestli mi se dá pomocnej, tak mám. Tu bys to jako takhle zadělal. Aha. A má bys tu dal jakože plot a taky balkonek bys tu udělal. Jasně, tak jo, počkej, v tom případě tady ale nebude to lépe. No. Tak. Bude to ale o blok níž a tam bych dal možná opracovaný dřevo. A v tom případě teda tady jo, ty toče tam můžu zůstat, tak jsem si udělal kabel, že jsem si ji zničil. Akorát je tady tma. Skopnu tohle, jinak to všechno je, jo. Jsem mu blok, tady jsem mu ten blok, šutru se bude hodit teďka, tu si hodnu ten blok, tak. Kurde. Co pak? Jsem spadl. Aha, tady to tady nebude. Musím trošku pořešit design, tak. Ty jo, budu rád, že možná mi stačí to dřevo. Co jsi mě dal? Tak. Toči nemám, sakra. Víš, tak počkej, jak je teďka. Že to vlastně teďka není v prostředku, sakra. To je vlastně trošku jinak, no. Já se tady obracuju tu půlku z tohohle, tak 48, tak. Ne, já si tady naflakám hlinu. Jo? Jo, já mi se to blbě pokladají ty schody.
Jak myslíš? Tak. Tak, teď pom to skopu. To spojím. Tohle spojím. Už se nám tu rysuje to město. Přesně. Pomalu, ale jistě. A možná... Já nevím, to uvidíme na té informačce, co řekneme, jestli budeme někoho brát nebo ne. Víš, a kdyby si tež něco udělal, jakože někde dal. Jasně. A nebo by mohli být let tu, jakože. Tak klidně by nám tady mohli pomáhat tady to rozvíjet tohle město, aspoň by to šlo rychleji. No však jo, zedníci v akci. Nájemná síla. Přesně. My starosti a oni obyvatele našeho města. No. To se uvidí. Přesně, to se uvidí. Ne, tu jsem to nechtěl. Takhle. To prčic. To pak. Se spadl. Tak jsem se kirku a... Vlastně mi tam nebude nic překážet ve vstupu nahoru. Tak. Počkej, je tři a tady to je dva sakra, tady to ještě musím posunout. Tři. A tři, daj to. Tak jsem blbej. Tři, tam to vychází, jo. No, vlastně. No, krám, posledních 13, já to mě neviděl ani na zaspání tohohle okna. Tak já mám ještě. Jo? Já zatím, já zatím teďkom sklo nedělám. Jo, sorry. Sorry. Co děláš? Prkni se. No, teďka teď čekej. Games.cz. Ty. Takhle stojí na rohu, na kraji, ne, ty jo? Však nestojím. Tam máš za tebou. Ne, au, díky. A, už to máš. To zase tě málo hitnu. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, to je 13. Si poberu ty schody. Takže to je... Trošku na tuhle stranu takhle, že by byla půlka, ale to chci počítat. Jo, to je zhruba polovina, kaž. No, je to. Mám 48 schodů. Jo. Doufám, že to vystačí. Doufej, doufej. Líbí se mi, jak vydat nevíce, když máš takhle to sklo jedno, takže už to nedělá takový to plusko, je to udělat tyčko, se mi líbí. To samý tím říže, se mi líbí, že předělali teďka vydat nevíce. Tak. Uf, mám jsem tam čudu. Dva a tři, to zase takhle bude. Jo, jeden. Takový zvláštní tohleto. Zrovna. A já potřebuji lopatku. Ne, já bez lopatky nejsem. In. Kde? Skladete tři? Jo, to je taky tři, dobré. Ne, je ta diamantová zmizla, jo. Jo, no, fakt. Ta enchantovaná. Jak ti mohla zmiznout? Tak. Jo, je tady, dobré. Tady potom budou dveře. No, já mám hotový druhý patro. No. Já tu mám trošku menší piplačko s tím, ale to je jedno. Nemůžu zase doděláme za kamerou. Už to nestihneme dneska. Tak. Vidím potom. No, hodili by se mi torci, ty krásno. A nic, to je jedno. Potřebuji hlínu, aby jsem se dostal nějak nahoru, takže tak. Tak, a teďka to je. Tak a... Raz, dva, tři... Čtyři? Jo. A mám poslední dřevo jednu k sebe. Takže hlavně za chvilku za sebou přijdu, abys mi dal dřevo, jo? Co? Nemáš už? Jako mám, doufám, že surové už nebudu potřebovat. Snad ne. No, když tak se natěží zase. Tak, už mi došlo to dřevo, tak já za tebou. Hop. Jau, tři čerdíčka. Tak, kde pak seš? Kde to ještě máš staviteli? Na střeše. Já myslím, že aha, tak. Na.
Já jsem že to nahoru jadík. A oh, mi došly schody, mi došly Dobré. schody. Dobrá melodie. Mě došly schody, mě došly schody. Tu, no dobré. Co? Hele, jo, tady mám ještě. Tak si přidělám asi dva staky. Z jednoho staku si udělám schody. 40 a když tak zbytek dodělám potom. Kurma se tam mám já dostat jako. Po schodech. 4. Hop. Tam to budu ještě muset skopnout. No, to skopnu potom až budu dole. Tak. Čtyři. No i však budeš moct to dělat, už dostávám třetí patro, jak to potom bude vysoký. Já nevím, budeme dělat patro i na tom třetím? Nebo balkon teda? Nevím, fakt nevím. Já si tu asi hodím závěs a zajdu si na vecka. OK. Tak já tady asi dám balkon dělat, už nebudu, jeden stačí. To je zase tenhle ten blok, ne, jasně dva. Každou stranu, takhle. A rovnou udělám tady ten vršek, tak. A že ještě ta tma. Tak to jsem rád, že vyšlo aspoň. Tak. Tak, další stack je pryč a mám poslední tři. No a pěkné. Hello. It's me. Ha, no jasně. To jsem čekal, to může nastát, co? To jsem čekal. Tak. No ty jo, říkej si co chceš, ty vás sežral, to už si saky kovu tohle, ta stavba. Já jsem si 6 a mám 3. Ty vole, taká pyramida. Kdy jsi myslel to na ten design, já pouze kopíruju to, to zřek? Ale z dálky to vypadá jak pyramida. No, bez schodů. Já nevím. Ale tam asi dáš dřevěnou střechu, ne? Asi jo. Nebo ještě uvidím, ale viděl bych to tak na dřevěnou. Já to vypadá dobře, ten východ slunce. Zatím křivým kostelem. Přesně bych ten kostel fakt asi ale přestavil. A tak to jsem tež uvažoval včera večer, než jsem šel spát. No. Tak to by nebylo moc práce, to bys jenom půlku střechy. No. A ty sloupy dole by si posunul jenom. No, však jo. No a tu, tady, jak to máš? To bych jenom dal takhle. Tak ne. Sekírkou radši, ne? Tak mi by to spadlo. Jo. Já si přerazil. Prostě bys udělal takhle. A takhle. No to je to. Já jsem to prostě sakra. Prostě na každém tom, jakože patře. A to samé i tady. Takhle. Jo, však válka mi tam prostě nedá, já se zase dostanu nahoru, sakra. A dostanu takhle, no a teda. Moc se dnes nic nepomohl. Zas nejdu desko. A dobře, já jsem se dával přepálit 300 taky písko, že asi ještě potom zajdu. Tak. Super, já si tu už dodělám schody a spadnu jo. Čiže já fakt musím pro desko, musím pro sklo. Chceš taky přijít sklo? Zatím nepotřebuju. OK. Takže tady si vezmu takhle. Co tady je, tak to si vezmu a udělám z toho tenky, protože přece jenom ty tenky využíváme víc než ty pustý. Co tak? Proč ten kraft tenky je dole? Ježišmarja. Co je? Co je? Udělal jsem 8 staků tenkýho. Co se mi tež stalo? Já jsem omezl máčko shift místo tlačítka. Ne, každou vás. Máme za sobou. Já dolů najdu, já si udělám crafting na střeše. Já se to nechám a co mě dostane, to uklidím, aspoň máme zásobu. Tohle nám hodně dlouho vydrží teďka. Ty vás padnu dolů, prostě jsem dával ty bubí schody. Tak, tak, tak a musím parkour, tak.
Hop. Tak. Výborně. Tak. Tak, poslední Skoro půlka. mi 20 schodů na jednu řadu, jo, děláš si svůj srandu. Tak, 20 schodů? Jo, Ty jo. na jednu řadu. To máš docela spotřebu, co? Já se taky budu třeba dodělat schody. Máš někde ten grafťák poblíž? Jo, mám ho dole i na střeše. Tak já si zajdu dolů. My se nechce dovnitř. Tak. Kolik budu těch schodů na to potřeba? Tak si opracuju všechno dřevo, tak. Počkej, já mám ještě něco opracované, nechtít jsem to. Já ti můžu dát. Já jsem si udělal dva staky, to je jedno. Tam máš dřevo, víš tak. Já dík. To se bude taky hodit. Jsem si udělal dva staky těch schodů, to bys tam mělo být na ten obvod obou pater. No. Tak, takže nejdřív to asi udělám nahoře, abych mohl skopnout tuhle tu hlínu už. Tak. Když to bude, tak se podíváš a řekneš, jak to vypadá. Jestli jsi ten nápad měl dobrý nebo ne. A jestli ne, tak to stejně tak zůstane, protože já už to předělávat nebudu. Nechci přijít o to X-kla. Sklo je drahý. Je to 5000 bloků. Daleko. A já si to jasně blbě takhle, tyjo. A háj se na schodu a držím shift, tak to schodu stejně spadnu. To jsi věděl? Ne. Chvíka už to víš. Mám sták a půl schodu, doufám, že to vystačí. A ty máš vlastně ty stone bricky, co? Počkej, to udělám jinak. A já už nemám ani kámen normálně. Musím přepalit. Jestli chceš, já ty můžu dát skoro 300 koblu na přepálení. To máme dost, že ale... To jo, ale že bys nemusel jít a dovnitř. Jo, já to skočil, lol. To jsi skočil. Já si tu přeskakuju, tady tu rimsu. Tak. Kterou rimsu? Vytáme to musíš, ne? No, ty... To asi přes tu díru skáču. Aha. Dvě ty. Ej, ono normálně... Co? Ono mi to normálně, že by vystačilo? Ej. Tady... Kolik ti zůstalo? Sakra. Co pak? Jeden schod ti nevchybí, co? Ne, a když to udělám takhle... Co to je? Tak tu mi to nebude sedět. Podíváš se na to? Počkej. Tak, já mám schody o to víc, co to říkáš? Dobré, podíváš se, pojď sem. Já se tady portnu, jo? No. O, já jo. Já tu sama. Tak? No, tak to ti nevychází. Tu prostě budou schody takhle, jo? No. Až podsuď a tu máš 3 bloky. Jak, tam mám asi, tam asi dám nahoru sleby, ne? Nejdřív to vyplň. No, no, asi potom sleby. Takže nejdřív udělíš tak tady ty, jak máš dvakrát, no. Každý, jak to vypadá odsa... Ty krás, to vypadá celkem zajímavě. Jaká stavba. A tam je ještě, že to má v prostředku, sakra ty dřeva. Tam to jdu ještě opravit. Tam to jdu ještě opravit, ještě jsem si tady tu hlínu neskopnul. Tak. Tak. Jak to vypadá teďka, už to je v prostředku, jestli to nechce počítat. Tam jsou 2, 4 a tam jich je 2, 4, 5, no tam ještě bude sebou, sakra, ještě jeden blok. Tam je vždycky nějaké něco napadlo. Víš, no, to nevypadá blbě, to ne. A 4 tu, 4 tu, no a co tady? Čeká, to se zaučil dolů,
Kolikrát tady jsou ještě v ústavě? Já bych tyhle ty dvě vybourá. Co myslíš? Počkej, nekoukám. Kaš, když jsem dám takhle sklo. Jak to vypadá? Jak to vypadá teďka, co jsem udělal? No, asi tak. Jo. Počkej, a teďka se vypadá to ven, jsou si tady to skopu. Poslední blok, můžu portovat? No. A máš to zase spadnout dolů. No, jsem asi vydal ty sleby. Nahoru o ten půl blok. Káš, jak to vypadá? No, jo, jo, vypadá to celkem zajímavě, ta stavba, to ti řeknu rovno. No, takhle. Tam ten dole nebude skopá, ten pomocný. Kde? Tam. Jo, tak já si musím jít ještě pro kobl. Chceš dát? Já mám už, mě se tam přepaluje. Mm-hmm. No, 24, to už se dá. Tak. Já teďka si udělal podlahu, tady si vezmeme ještě tohle dřevo. No, ty vodě, za něco to vypadá ještě divně jistý zvenku. Ukaž? Chceš podívat. No tak tu bude patra, že? Takže to... No to jo, ale takhle, bez těch pater. No. Ach. To samé tam moje budova. To mám křivě, to mě vadí, sakra. Ne, děláš si srandu, mě chybí jeden slep. A dá mi to 6, místo jednoho. Tak se zamezí. Ale já to ještě tady mám křivě ty. Tyhle ty. A to mě to sere, že mi to nevíde. Já, jajajajajajajajaj. Nevadí. Já jsem to skoro udělal tolik, ty krása. Tohle půjde dolů. Tohle půjde dolů. No počkej, to tady teďka je. Teďka to je místo tohohle. Potřebuju dřevo. Tak. To je místo tohle, pokud se nepletu. Ne, místo čeho? Místo tohle, to je teďka. A držnu se. Jaký divný ty kráso. Toho vchodu. Jsou tři, tady je víc, no. Ale to bohužel nevíde, abych to rozdělil ještě. No, za toho bude takhle, no tak. Nedá se nic dělat. Nedá se svítit. No, přesně. No, teďka to aspoň je trošku rovnější už. Tak. Jak to vycházelo, tak teďka teda to nevychází vůbec. No, já ještě mám, takže asi udělám ještě schody. Tak tady vezmu ty jedny dveře. Já potřebuji si udělat další. Krafták. Vždycky to vyjde, že mi to dá 4 dveře a 4 dveře přesně potřebuju. 2 dveře. No, oni se nechtěli dělat... Ne, počkej, už tady dveře mám. Sakra, mi to nevyšlo. No, to je jedno. Zde by to takhle dopadlo. Tak, mám přístup na balkon a jdu si udělat nějaký ploty. Střechu budu dělat za kamerou, to se mi teďka nechce dělat. No, jestli tady pálíš kobl. Ale tady, tady už je to sklo hotový. Či já ho vyberu, tady koukám do šlo uhlí. A tak. Si zajdu ještě pro další ten kobl. Aha. Tak. Sakra, tady je plno už. Třeba jeden z tak koblu vytáhnu, tak. To samé udělám na druhé straně. Hlínu sem. No. Co jsem to chtěl? Jo, už vím ty poty si udělat. Tyčky. Se nevím, jak mi to tady vyjde. Jak se dělají poty? Tak jak se dělala branka. Dobře, no tak. Je prohozené. No. Chtěl jsem si to udělat, jako si dělá branka, a chtěl mě to udělat? No. Branku. No, tak se to dělá jak schody.
No, schody to už to ani bylo. Počkej, až asi jen nějak. Schody, ploty. Jasně, ploty se dělají jako ploty, to dává smysl. Už jsem na to přišel. Do prdele, se udělá branky! No tak to můžeš mít se zbranek postavené. No tak mám 4 oak fence, no tak nic, no tak já si udělám štětičky, tyjo, já jsem to prohodil, že jo. Já jsem prohodil dřevo s tyčkama, že. Počkej, že to dělá takhle, tyčky a dřevo. Já jsem to neuvědomil, no tak 12 potů by mělo snad stačit, tak. Tady třeba nějaký nejsou ještě, poty. Ne, tady už poty koukám nejsou. No to tady tyčky. To je jedno, kašlu na to. To udělat už, ať už to mám za sebou. Ty já se tady musím už udělat ty mezi těmi patry nějaký to spojení, protože tady to stavění těch schodů už mě hrozně štve. Jo, tady to tady v tom případě být nemůže. Ne, jedna strana plotu mě chybí. Jebne. Já přemýšlím, jak to zrobit. A co robíš? Jestli je snížit tu střechu, že bych dal ještě jednu vrstvu schodu dolů, nebo tam dát stone bricky jenom. Jo, je to pole, dobré. 12 potů, to už by fakt mělo být teďka. Co myslíš, pojď sem? No? Dát takhle stone bricky, anebo dát... Čekej. Snažím se tam... Dát ještě jedno patro schodu. Možná ještě spíš ty schody. Než stonebricky nám moc nesedí. No tak jo. No tak já jdu přepalovat. Mezi tím si jdu ještě nakopat to. Pozor, takže. Tak, dobrý, tak já mám ty poty. Když tak můžeš podívat, jak to vypadá ten balkon. Tak. Už mám plno všude ty krásu a tady ještě trošku volno, no. Tak já si jdu nakopat ještě dřevo. Já jsem vezmu tady těch 8 torčí, že jsem ti dával ty fany. Hele, kuň! Kaj. Bílý. Který? No bílý kuň. Ty já nesnadí vedou ty koně. Jo. Tam už myslím, jak jsme potkali koně jednou za 1000 bloků, ty včera. Dneska tady máme 5 koní vedle sebe. A z toho jenom 4 jsou chycený. To vypadá dobře, ten strom na vodě, jak jsem to tam zasadil. Káš, počkej, to si chci natočit, já to chci natočit. Který strom? No kde seš? Já už jsem u strom farmy. No já už tam běžím. No, tak se portni, ne? To máš lepší. A jo. Káš, který strom? Ty tři, co jsem dal do vody, ještě tady ten. Dobrý, no. Jsem to trošku rozšířil, ten les. No, malinko. Já jdu na břízové stromky. A co břízu? Na podlahu. To já si s podlahou taky budu chtít udělat břízy, ale počkám se, až budeme portál. K břízám. Však tady máme. No to jo, že tam je přímo Birch Forest, vzpomínáš? Jo, ale tak... Tak na to si přímo počkám, až budeme u Birch Forestu, mít portál. Tady osvítím ještě kolem toho kostela. Rozsvítí ten balkónek. Snad mi to bude stačit. Ty seš někde tam, že? Já jsem už ve svý radnici. Jak jsi to pojmenoval? Ty já nemám bloky, sakra. Co si vzít? Nemáš nějakou hlínu nebo něco, co nepotřebuješ? Nemám. Sakra. Co si vezmu? Vezmu si třeba kobr. Tady ještě totiž osvítí balkónek. Mám na to 5 torčí, snad to bude stačit. Jako vypadat, ne, pojď se podívat, jestli to má cenu. Počkej, osvěcuju balkónek. To vypadá totiž divně trošku. Tak, a ještě jedna torčka mi zůstala, tady tu pácnu. Kam mám pácnu, no to se zatím třeba nechám. Ukážu se podívat. Co? Řešíš? No ty schody, že vypadají divně. Proč? Proč by nevypadá divně? Proč asi? Tady, toto.
No a co na to vypadá divně? Že tu je co? Tak to se vyplní třeba ještě. Ale zvenku to vypadá docela dobře takhle, když na to koukám. Ready? No. Máme hodinku. To Ukončíme ukončíme. to? Jo. Jdem se ještě vyspat. Je světlo. Čekaj, jestli ti něco peče. Jo. Ale tady vlastně došlo to uhý, to jsem tam vlastně chtěl přidat, takže já jsem přidal teďka těch 14. A se dopeče ještě těch 8 písku. Tak. Spím. To byla rychlovka. Tak to ukončíme. Jo. Jo, dneska jsme to zase toho dost udělali, já jsem si postavil radnici, když postavil jako, co to je, chalupa, 100 dola. Chalupa asi. Ok, tak počkej, jestli jdeme dovnitř. No, tak tak, ne? Ať jde vidět. Kde? Vše. Si. Ale, já rukaj si dělala, aby šlo vidět obě dvě stavby. Ok, tak na ten kopec možná to zkus. Však jdu na kopec tady. Tak já běžím na tebou. Na tu úplně nahoru, ne? Ne úplně nahoru? Někde, aby to šlo vidět prostě. Tak jo, říkám, úplně nahoru na tu nejvyšší. Však jo. Víš, tam to myslím šlo z druhé strany, ty vole. Já Tak, tak, rozcházel. tak, tak. Jako tady na tu? No, říkám na tu nejvyšší. Aha, já jsem chtěl jít tak, aby to šlo vidět jako ty dvě stavby, Tak víš? jdeme sem. Než se vydrápeme na tu vyšší, tak to jsou 2 hodiny. A co jsem se A tam chtěl nebo mu... dělat, schodiště? Ale pojď se podívat nahoru. A zase jsem šel z druhé strany, mám pocit, že jsme šli na to nejvyšší. Tam Jo. byla cesta. Jakoby okolo, teďka to musíme obejít. Hele, Poké Arena. Poké arena. Nebo souboj gladiátorů. Zavřít tam 2 skeletony a se střelu, Jo no. Jo, tu vlastně bude přední brana hradu. no. Aha. Spíš zadní, ne? Přední bude ze předu. No, jako za, no. Odsuď přední. A Ne, odsuď zadní spíš ani. přední. Přední bude ve předu. No spíš zadní, přední bude vepředu. Dobrý, ne? Jo, a tohle tady pole, to mě tady irituje už hrozně dlouho. Tak. Tak, dobré, máme další obsidian, když tak, kde jsi? Já se škrabu nahoru. Aha, tak to obejdu z druhé strany. Úplně z druhé strany. Jo, tady jsou vlastně ty krávy, tady jsme krábili, jsme chtěli ty kůže, co? Ještě nějak na co jsme chtěli. Já už se drásám nahoru. Já taky, tady nějaký kobold, co jsme pokádali, jsme se škrábali nahoru. Já ho rovnou využiju zase. Ten tady zůstane, tak. Jo, tady jsou koby, tady jsme tenkrát zkoušeli ten parkour po tom kopci. Tak, já jsem nahoře skoro. No, ještě to je hodně vysoko. Já už jsem. Jsi nahoře? Jo. Čekej, já už jsem za chvilku, jsem taky. Ty vole, děláš si srandu. Co? Taká farma na střeše. Jaká farma? No tolik zvířat. Ty krása, tady jsou tam všechny druhy. Ovce, slepice, krávy. Prostě tady taky je. Je moc vysoko ta hora. Moc vysoká? Aha. Skopneme TNTčko, pomůže. No ale odsaď je to vidět hezky, ty jo. Odsaď je vidět krásně. Počkej, já si vypnu tu mlhu, ať to nemá tý mlze. Asi tam v F1 jsem. Mám Renderlist ten na 10, já vidím těsně za kostel, to je pro ně, vidím na té další záruce. Já tam vidím. Jo, kolik máš? Options, video. Já mám render distance 22. Tak to asi neutáhnu, tak já zkusím. Far plus. 14, normál plus, kaš. Já jsem to měl úplně náhodně a mi se sekal na to fest, tak jsem si to snížil. Zdělal 32, ne? No. Ty krása. Tak mě už se to načítá, čili já to tím ukončím, tak jo, jak mi to, já už tam taky vidím. Tak jo, jak mi to tápne, že ukončíme, děkuji vám za shrnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud vám zapomenete obhodnotit, rádi se zase hodnocení přečteme, dneska to bylo hodně zajímavý, hodně jsme to stihli, na to jsme No, asi to bylo tím, že jsme každý dělali něco jiného a myslím si, že to je docela pěkný, no, když si dá postavit takovou chalupu, já jsem postavil podle jednoho radnici nebo pyramidu, říkejte si tomu, jak chcete. A my s váma tady že kloučíme, ještě jednou vám děkujeme za shlédnutí a zase někdy. Ahoj! Čau.